Utkání první kralupské hokejbalové ligy se podařilo brankáři týmu HBC Nelhoze Vest Tomáši Tvrdíkovi udržet poprvé v kariéře čisté konto. Až 175. utkání kariéry přineslo opoře týmu HBC Nelhoze Vest tuto radost z čistého konta. Stalo se to v utkání s Minickými rytíři, které lze označit, co se vývoje skóre týče, za neuvěřitelné či kuriózní. Součet zásahů brankářů byl 57-56 ve prospěch Minic. Rytíři tedy vyslali na branku ještě o jednu střelu více než jejich soupeř, gól však žádný nevsítili. Hlavní příčinou nevídaného debaklu Kychoc byla absence brankářské jedničky týmu Vojtěcha Póla, kterého těsně před utkáním skolila viróza. Narychlo povolaný Tomáš Klokovčník neměl svůj den a navíc se v průběhu zápasu ještě zranil. Třetí třetinu dochytal za rytíře hráč Spole Petr Lhocký. V opticky vyrovnaném utkání si nelhozeveští i bez Ivoše Loskota užívali produktivní žně. Chlapi z Dvořákovy rodné vsi dali branku snad z každé druhé akce svého týmu. Za to ofenzivním rytířům se nedařilo vůbec nic. Střelecká fortuna je opustila. Kuriozní situace nastala o třetí třetinu při přesilové hře Minic. Kapitán Kychoc Kom poslal na Tvrdíka dělovku, kterou miničtí, rozhodčí i brankář Tvrdík označili za gol. Rozhodčí i hráči měli za to, že míček prolétl dírou v síti. Udivu všech se po ohledání branky žádná nepatřičná skulina nenašla, tak rozhodčí Švajda branku odvolal. Poklona ovšem patří Tomáši Tvrdíkovi, který by se gestem fair play připravil o první čisté konto kariéry. Nestalo se tak a Minickým nebyl přán ani čestný úspěch. Z jednoznačného vítězství svého klubu 12-0 měl zřejmě největší radost nelhozeveský Jan Petříček, který byl mnoho let klíčovým hráčem minického týmu. Výhry i prohry patří ke sportu. Na všech hráčích AHL je vidět, jak si hokejbal po půlroční vynucené administrativní výluce užívají. A o to jde přeci především.